Teď natáčím vlog, jak jdeme s mamkou do Tovačova a jdeme tam prodávat šperky na takový zámek. A tak budu dělat všelijaký záznamy, jak tam jdem a tudy, tak můžeme jít. Tady máme už naše fáro, naše autíčko. Já to mám svůj longboard celý mokrej. Tak, zavřeme. Ahoj maminko. Čau. Tak, no tady máš kličky. Jestli chceš, tak si smůj dají. Takže jdeme na dřevo hostice. Jo. A mě to nepřetáhni. A se prší. Teď tak asi něco uradí, tak já se ozvu. Ještě mimochodem tady kanál mamky bude to mít v popisku. Jo, protože jako a tam. Ne, jako odběratele, víte co, ale jelo by to nějaký ty další fans. Bylo by už kdyby vlastně se všichni ti, co mě odebíráte, šli odebírat mamku. Takže bysme byli neporazitelní. No, víte co. A vlastně, když se kouknete, tak jako nemáme toho málo, jo. Máme tady hodně věcí, jo, ještě stůl a nějaký kravinky. A tak šperky jsou šperky. Jo, máme. Kurně, autobus. Jde něco. Teď se blížíme k místu, tam kde tady mamce a taťkovi spadlo kolo, no, jeli pro Beník, to pro psa, že jo? Jo, oni jeli pro psa a tady mu padlo kolo, hele, bažant, piu, a tady mu padlo kolo, no, tak zavolali od toho v kolo, psa si pak odvezli. Ty vole, oni normálně makají v sobotu, cože? To není možný. No, tak rád kvůli, vole, končí. Jo, čau. Abyste nám nechybili. Ty vago, mami, brzdí. No, a štěstí. Vole, Rango. No ty vole, ty to dáš na YouTube a nedostanu pokutu. Ale prd, dostaneš pokutu. Nedostaneš pokutu. Jo, tady to ti dostanu pokutu, tam nemají co parkovat. Jsme v dřevohosticích. A tady vždycky, jak tam stojí ty auta, tak tam je takový betlém. A je to strašně pěkný. Ty vole, ten tam jede. No, teď se dívej, jestli můžeme jít. Jo, můžeš, dobrý. Bude to kolo. Mami. Co to je? Co to je? Jízda. Pak? Jo. To nevím. Ale tady máme. Pane bože, mamo. No, jak to žmajlík se tam objevil. Lidi, víte co nechápu? Proč udělají takovýhle velký objezd místo toho, aby to tady takhle šmitli? Pozemku. No, to je jedno, ale tak jako mohli ušetřit asfaltu a všeho. Víte, jak je to zbytečně dlouhý? To až tam dozadu. A začalo to tam. Tako, no. Lidi, to jsou prý Čechy, jo, tady to ty. A jako, co to dělá na Moravě? Co to dělá na Moravě, mami? Ty jsi to pokazila. Mami, jsi Bůh? Ty jsi to pokazila. No jasně. No však jo. Jsme z Moravy skočili do Čech.
Jo, určitě. Jo, já se zase něco staví. A... No kámo, co to jako je? Co jako předjíždíš ty? Ty máš Felicia a předvádíš se před naším Ferrari? Pane bože. Pole, to by ho hned. Kámo, tak jako toto je co? Na plnou čáru, tam byla plná čára a on nás předjel. Já jsem bral ještě to. Pane bože. Dívej, vidí jak jede. Jak prase. Vidíte to? To je takovej... S proměnutím h... Ach jo. No tak Mercedes, no. Se předvádíš, co ty? Máme Ferrari, kdybychom to rozpálili, tak si dávno vzadu. A další, pane holení. Ale tak jako tady může, jo. Tam, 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 Přerov. Jo, Přerov. Přerov, Přerov, Přerov. Všude Přerov. Přerov. Tak tady brzdíme. Kaufland. Tam taram tam. Tam taram tam. Přerový. Albert. Auta. Billboard. Plno aut. Auta. Tak tam je galerie Přerov. A tam taky pojedeme. A možná taky z toho natočím vlog, jo? No. Uvidíme. Tak a jedem. A teď pojedeme vlastně kolem Peska. Jo, tam je Tesco. A tady jsou vlastně... romský barák, jo? Od Romů. Ono to tady nevypadá jakože dobře, jo, ale budíš. Tak, směr Tovačov. Je tady zase nějaký barák. Nějaký trinom. Neznám vůbec. Ach, jo. Motýl. Vlak. Komíny. Takový trabant. To je dobrý, jo. Kolik benzín, 30 odpady. Koukejte se na ty komíny. Ach jo. Přerov. Končí. Tady nějaký pěkný mostík. Hodně pěkný. Zástří. Ty fora. Tak tu má jezdí asi. Prostě rok 19. To je pěkný. Jsme v Tovačově, měli jsme tady trošku menší problém. Jsme se trošku... Ztratili? Se ztratili, no. Ale to by fuď. Toto je... Jo, to je strašně velký. A tady kolem jsou nějaký hradby, jo. To prostě... What the fuck? A teď už jenom čekáme, až se nám otevře brána. Aby jsme domů mohli vjet a... Vypadá to, že jsme tady první, takže BTV. Jsme tady, 17 stůl je náš. Tady máme ještě nějakou lavici a jako je to tady sice malinký, ale jako je to tady pěkný, jo. Tady má nějaká paní vajíčka a tak, slepičky. Tady ještě nějaký bufet nebo něco takového, takže víte co, jestli tady můžete koupit nějaké ty dekorace. Teď budeme sem nosit právě že naše věci. A takže jako tenhle vlog asi bude obvykle delší. Tady ještě nějaký ten. Však jistě taky tady topím už. No, a potom prosím vás se budu muset vrátit. Jo, jako je to tady strašně velký, jo. Tak máme tady daný všechny věci. Máme tady daný všechny věci a teď jdeme ještě přeparkovat auto. A pak mi tady přijdem a dáme to tady, aby to tak nějak vypadalo. Sice máme jenom jeden stůl, ale jako jo, v pohodě. Jako je to tady dlouhý, jo.
To nebudu kecat. Strašně dlouhý. Strašně velký taky ty voga. Hej kam, jako... Jako, bydle by mi tady nevadilo, jo, ale... Já bych nevyužil ten prostor. Mně stačí ten náš malinký baráček. To je strašně velký. Nemáme nějaké kytičky. Jo. Nějaké ty. Kytičky jsou taky. Jo. Je to strašně velký. To se koukněte na to nemáš ne, naše auto. Ale na tom tato. To je tak velký, to není možný. Tady vzadu jsou nějaké další lavičky. Vzadu je nějaká hradba. Jo, lavičky, jo. Pěkný. A tady se samozřejmě teď nebude moc dát, protože ona tady je mokrá a pršela. Takže asi ne. Je to pěkný. Jestliže nebudu chodit nahoru, takže kdybych to chtěl natočit, tak já bych to vlastně musel zaplatit. Takže jako... Jo, prostě pěkný. Pěkný. Já nemám co na to říct. Teď jdeme do předku hradu. Tady je nějaká ta cesta. Tady vlastně... Je předek hradu, tady je ten malinký ten, je strašně pěkný. Jo. Tohle to myslím, že není. Počkej. Ne, to není ono. Mamka se šla vyčurat? Ne. Je to tady pěkný. Ty mi točíš? Jo. Já s tím cigarem, já to si budu. Pane bože, tak jako... Počkej, kde to zaparkujeme teda? No to nevím, nikde tam asi. Je lidi, je to tady strašně velký. To není možný. Tady bude aj občerstvení, takže... Tady se to strašně zaplnilo. Jo, tady teď hodně lidí. No, hodně. Hodně. Jako ne hodně, ale víte co? Je tady víc lidí. Takhle. Jo, to jsou zatím jenom ty prodejce, ale víte co? Čau, mami. Jo, na malu. Opravdu, ty komerční. Koupit. Naše jakože sousedka, co tam prodáváme, mě poslala nakoupit nějaké to pití, ještě nějaký chleba, abych se ještě a ještě asi pracovat něco kletem. Tam šla paní, víte co, já se trošku stydím. Jsme vyšli z hradu a jo, tady jsou auta. Jedno auto jede a teď musím najít nějaké smíšené zboží. Počkejte, to je vybranské potřeby, narkoskána, hotel, knihkupectví nebo co to je, já už nic najdu. No, já jsem koupil pití, chleba a sobě jsem koupil hořké polomáčené, takže dobrý, ale teď se jdu vrátit s nákupem, ještě penízky mám, jakože na vrácení. No. Mě ještě jsem se rozhodnil, že jestli chcete, tak mi dejte odběr, like a v popisku videa je odkaz na moji mamku. Protože bylo by dobrý, kdyby jste tam dali odběr, ale tak nic. No možná tady budu mít nového odběratele. Dělám toho, počkejte toho kluka. Tak tomu jsem dala moji vizitku. A
ten mi asi dá oběd, takže to bude prč. A tak, jo, takže kámo, budeš tady ve videu, dobrý, já si to budu líbit, a čau. Tak teď jsme vyjeli a s mamkou, čau mami. Nazdár. No, a teď budu zase ukazovat jako, jak se jede, jo. Ale strašně prší, to je strašně. To... Co to? Teď vám to nemůžu, no, jako můžu, no. Ale... Vaši blbec, víte co? No. A já vám to budu ukazovat. Čau. To nejde. Teď mi mamka říkala takový příběh o téhle vesnici, mami, řekni to. Troubky. Vesnice Troubky, které se v roce 1996 úplně vytopily, byla tady těžká záplava, padaly tady domy, bylo tady, no, bylo to tady strašný. Ty to říkáš, že kdybys tady žila? Znám to, je to na Moravě. Wow. Ha. Lidi, to si můžete povšimnout, že to vypadá všechno nově, ty baráky. Víte co, jakože? Já se s vámi loučím, lajkujte, komentujte, dejte mi odběr, se blížíme k 50 odběrům. Kanál mamky budete mít v popisku. Já se s vámi loučím a čau. Počkej. Čau. Čau.